Tady všichni museli sestoupit trošku níž, protože tady už je tady ta arena. Ne, ty vogo, ale ne. Tady už se to blíží ke konci, už se to vážně blíží. O, tady fajtěj. O, on spadnul, ok. Kdo první získá houbovou polévku, dostane 2 golden apple. Spavnu jsem tady tu muchomůrku, aby ji mohli podojit a získat z ní houbovou polívku. Ale ne, škoda. Podojí někdo tady tu krávu? 2 golden apple jsou docela dobrý, protože tady není moc healingu. Ale už tady nezbývá vážně moc hráčů. O, jede na to tady ten týpek. O, má misku, podoj. O, on jí podojil, pěkně. Dubochy. Tady máš na místo té misky, máš to tam. Tak ještě mu dám jeden za tu odvahu. Tady máš, ještě tady fajti. Ale ne, myslím si, že všem docházejí bloky. Ne, ještě mají bloky, ještě mají. Ale ne, už se to blíží do konce, už se to vážně blíží do konce. Budu zavírat border. Tak, dáme trošku rychlejší border. Ale ne.